Dámy a pánové, je mi velkou ctí a potěšením, že jako prvního hosta mohu pozvat jednu z největších osobností českého hereckého světa, paní Jiřinu Bohdalovou. Krásný pohled. Krásný, je, že jo? A to ono to vždycky a čeká to jako zvedne a nic takového není, co by to... A ještě nic neudělal. Ne, ale... No tak to je za posledních 5 let, jako... Jo. Ale nic člověka tak nezvedne jako toho. Jako, ano. To by oni ani nevědí, jakou mají sílu. No, ne, ale tak no, to myslím, to že lidi, co pracují s publikem, zejména herci a podobně, to vědí. Ale počkejte, paní Jiřinko, tak já za prvé bych vás rád přivítal, jak se patří. Víte, ale ono to takže vypadá, tady bych vám rád předal květinu. No, to ale to abyste ji tady nemusela teď šímat, tak to, si... co mě uráží. No. Tohleto. Ne, to se ale s tím dává. A to je blbost. Není, to jste trošku prošvihla dobu, dneska se to právě... Ježiš, ano, já jsem prošvihla dobu. To je takzvaně generační nedorozumění. Ale jak jsem jí prošvihla? Dneska se dává zdobný a už se to nesundává. Aha. To bejvávalo, dneska se naopak balí, Jiřinko. To je generační nedorozumění. Ano. Já, protože jsem cool, tak to vím, no. Jo. A já, protože nejsem vůl, tak to nevím. Tak, to si pak vezmete. Ano, děkuji. S sebou. Ano. Tak, ano. Pak tady mám další věc. Ujo. Oni se mi blížej zase narození. No tak to každý má no, jednou to, za rok takový, no to, ale... Ale že by měl každý Pavlovu. To je Pavlova. Jak Pavlova? No, Ježíš. To je od Richarda Hrádka. Pro Krista, já jsem se teď lekla. No. Aby pan prezident nemusel... Ale vy jste myslela, že on dělá dorty, nebo co? Ne, no to bych... Tak to bych si nedovolila. Ne, to je od Richarda Hrádka. No a to je hezký, já vím, ale... Proč jste říkala je to Pavlovu? Původně to je tanečnice, balerína. Jo, tohle jako. Pavlova, to se říká tomuhle tomu... Ruská tomu, balerína teď není to dobrý vzor, ne... to říkejte, ukrajinská, on stejně začala, nikdo neví, jak to je, pocit, jako s že, tou balerínou. Že jsem začala blbě, nemám přijít znovu. Můžeme to upálit celý ten začátek. No, ale ano. Paní Jiřinko, já jsem s takovým určitým znepokojivým vzrušením sledoval zprávy o zdravotním stavu Jiřiny Bohdalové. Ono teda, vždycky jsem se nic nedočet, ale vždycky bylo, že paní Jiřina zrušila představení a že má odpočívat, ale ty titulky vždycky byly takový běsný. A jsem si říkal, chudák paní Jiřina. No. Když si tohle člověk, který má jakoukoliv jo, zdravotní to komplikaci... to je bezvadný. Že jo? Toho povzbudí. To jsem jo, si... No. Povzbudí, rád to čte. Jo. Do toho volají to lidi, ne? Do toho volají lidi, který samozřejmě někteří s takovým tím... Jakože opravdu to přejou. No člověk to nerozezná do toho telefonu. Takže... Když už je to potom, já nevím, kolikátej telefonát, tak je člověk rázem zdravý. Jo, jsou soucitní takový, jo. Ano, i když je hodně nemocný. Jo, jo. Tak jo. Na tohle to mu zbyde ta poslední chvíle říct, je mi dobře. Ne, ale tak říkal jsem si, je to něčím, jako to je taková jedoba, ono se tomu těžko dá zabránit. Ale já už nechci slyšet, taková je doba. Já, vím, já to už nechci slyšet. Já taky ne, ale ona je taková doba, Jiřinko. Ale je taková.
No ne, no tak co si nájdete, evoluce a my to musíme tak jako přijmout všichni, je to v něčem nesnesitelný a tak dále, ale zastavit se to nedá, bránit se tomu nedá. Můžu vám dát porci teda? Ne, ono se to blbě, to se musí uležet hodně. Tohle to vemu domů. Jo, takhle. Tak jsme přišli o dort, dobrý, no. Tady jsem vám nalil vaši oblíbenou perlivou, ale to máte jenom jako doplněk, protože jinak vám můžu nabídnout tady. Ne, já mám oblíbenou perlivou. Já jsem po víně strašně pravdivá. Jo, ale tohle je takový lehký italský brisante. I kdyby lehce pravdivá, tak... To radši ne, jo? No tak dobře, ale podívejte, přes všechny ty zprávy měl jsem radost, když jsem vás tu viděl, protože přece jenom všichni víme zdraví, to nikde nevíme. Ne, nebylo mi dobře, to je pravda. Překonala jsem díky panu profesoru Petru Neužilovi, tomu musím poděkovat tady, který se o mě staral teda. A není to proto, že jsem Bohdalova. No. On to dělá opravdu pro všechny. Ale tak vy říkáte, že to bylo blbý, jo? Blbý, no. Jo, opravdu? No tak to je ohrý. Ale to je... To je teda pan profesor Neužil. No proto mu dělám takhle reklamu. No. Ne, no tak to je krásný. A druhá věc je tak, ono taky, ale druhá věc, to si taky přiznejme, člověk si musí někdy trošku odpočnout, protože například to herectví, to není taková legrace, kor představení, který hrajete. Tam. Jo, no tak to už teď už mi několikrát volal Milan Kňažko, no, jestli už... Že si už to jde jako, jo? Už by hrál. A to je jenom o dvou lidech, jo? No a to je záta. Je se to Gin Game a je to opravdu roztomilá komedie, no. No a když to hrajou jenom dva, tak je to zápřah, že? Zápřah, ještě tam tančíme rock'n'roll, no. Tam tančíte rock'n'roll? Jo, jo. A jak jste poznali, že to je rock'n'roll? On je teda o 15 let mladší. Kňažko. Ale jak jste poznali, že to je rock'n'roll? Já to tančím, já to umím. Ježišmarja. Ty jsi ještě byl snem svých rodičů, když já jsem už jela rock'n'roll. Takhle, my máme ověřený informace, že já nikdy nebyl snem mých rodičů. Tam by se spíš hodilo, neštěstí nechodí po horách, ale po... To já jsem byla snem svých rodičů, určitě. Protože maminka mi vyprávěla, ona měla doma, že jsme tak, když už jsme tady, tak to může říct jako mezi náma. Ano. Ne, ona měla domácí porad, jo. Jo, jo. No, takže tatínek prej, a to se mi líbilo, strkal mamince ruku do pusy a říkal, Máničko, kousni si, za to můžu já. A ona chtěla křičet. Jo. A on zase chtěl, aby kousala. Nabízel jí odškodnění. Mezi tím jsem se rodila, když se jí omlouval. A to se mi ale strašně líbí. Ne, to je kousni si. Kousni si, Máničko. To jsem zavinil já. Za to můžu já. No, ale tak s divadlem to ještě chvíli počká, ne? No, počkám. No a na druhou stranu, ale vy vždycky jste i na té chalupě byla hodně. Jo. To je taky já to pořád, tam miluju. To je vaše? Jo? No. No ne, ale tam jste se taky tak vždycky jako aktivně si to tam spravovala. Já si tam dělám všechno. Jo. No jistě. No všechno, ne. No tak skoro všechno. No tak dobře, a skoro co třeba? Že odevřete okno, ne? Ježišmarja, stříhám si normálně trávník. Jo, si stříháte. No jistě. Ale strojkem, jakým? Yeah. No to může. My to pípnem. A nebo ať zavolá, my to tam necháme, no. Nebo ať mi dá nobej. Ale já mám takový stroj, že ono to, ne ten, ale už se to teď nedělá, jo, ne ten, že má dozadu ten vak, kufr. Jo, kufr a tam jsem, no. Ne. Já mám takový, nevím, proč to nedělaj, takový ten, že to rovnou, to roste, je to hned jako hnojivo. Mulčuje.
To mulčovací. Říkáme my záhradníci. Mulčovací. Já jsem mistr mulčování. No já koukám. No. Protože to znamená devastovat tu co trávu. Co tam bylo? Vlastně. Nic, oni mysleli, že něco mají a zjistili, že nic nemají. Ne? Takový český příběh, no. Já jsem se lekla, že jednou tam byly nějak, a už se to vysílalo, a to jsem měla sekačku, takovou, nadřeš se. No, natahovat. A přijeli tam z televize a já jsem jim to chtěla ukázat a zrovna to nešlo. Nešlo. A tak jsem si slovně ulevila, oni ano. To potom pošteli všude. Jo, ty to no, nadávání. Jo, že lekla, to máme, že jo. To máte. Ne. No, ale ono, pozor, ale ono i s tou sekačkou, když to jezdíš samo, tak je to docela námaha. Ne, pak mě to baví. Mě to taky baví. Mě to baví. Mě to taky. Sednu to a jedu. Jo, vy jedu. Pozor, traktůrek. No, traktůrek. Jo, takhle. No, traktůrek. No, tohle bylo na začátku. Já myslel, že rukotra. Já taky mám traktůrek. No, no, a to je... A pak mám ještě robotickou na dočištění. Co to je? To jste prošvihla dobu. Není to to, co chodí samo? Ne? To je ono. Samo já to viděla u Heleny. A pak se vrací Vondráčka sama domů a já slzím, když se... My jsme tam spolu se... To mi vnuk koupil, jo, Vojtišek, a říká mi Máňa. Jo. No, a Máňa v 9 hodin, to mě fascinuje. V 9 hodin, kdybych spala, to je jedno. Máňa prostě se odloupne a jde. Uklíze. A uklíze. To je no. Neskutečné. No tak tohle je vlastně to samý. Jo. A teď jsem si pořídil i takovou pračku, že mi píše, mám vypráno, můžeš to vyndat. A to už mám pocit, že to je vlastně partnerka. A ona mi pošle klidně sem do Prahy z chalupy SMS-ku, mám to hotový. A já se slzama v očích, díky. A tomuhle tomu já říkám, že bude brzo konec světa. Proč? Nějak se mi toho zdá moc. No je toho hodně teď. No. A jde to tak jako rychle. Rychle to jde. To jde, no, ale no. Tak je pravda. To jak jednou mi moje sestra s mojí dcerou se nějak bavili a já jsem si nedávala pozor. Hmm. A říkali si o konci světa. Jo, se bavili. Se bavili. A nějak mě oslovili, a já jsem zrovna byla zamýšlená někde, a říkali, co budeš dělat, jo, ty, když bude konec světa. A já jsem prý řekla, to nevadí, já vemu oba dva kluky a pojedeme na chalupu. Já to mám vyřešený. No. Já jsem optimista. Ale to je správný. A takhle se na to a koukám. Druhá věc je, buď to tak půjde, a když ne, tak to bude opravdu konec světa, tak co mít plány? Tak co mít plány? Vše konec všeho. No. Ale já myslím, že to zas tak pesimistický není. Někdy to tak člověka ty chmury přeběhnou. No, někdy a hodně teď často. No tak, protože se toho hodně děje. Tak je blbý takový... počasí. To taky. To na to má taky vliv. No. No, na to ne, jako na to počasí, já myslím, že to... Ne, ne, ježišmarja. Ale u toho počasí je nejhorší, že není kde si stěžovat, že jo? No. To by mě pomohlo, aspoň to, že bych někam zavolal a řekl, to snad nemyslíte vážně, nebo něco. A ono něco existuje, kde by člověk mohl zavolat třeba kvůli něčemu jinému. No kvůli něčemu jinému se dá volat ledaskam, ale je to k ničemu, ale dá se tam volat aspoň. Jo, a oni řeknou, my to prošetříme nebo zjistíme, jo. Děkujeme za informaci. No. A na počasí není nic. Ne, není nic jako. No. A, není, a druhá věc je... Ale tam to je taky na nic. Taky, no, jo. To jo. A nejhorší je, když to pak dají dopředu, že tenhle týden bude velmi chladno, že jo. To no. Je a to chladno mě tak nevadí, jako když je málo světla. Jo. Málo slunce. Mně vadí chladno i slunce. Jo, já to nemám ráda. Já když překonám zimu, žrádlo. No je, no. No to já taky. Jo, jo. Ale je tam to hnusný pořekadlo, duben ještě tam bude. No. To nesnáší. To ty taky, ano. To je tak debilní pořekadlo. Březen ještě tam bude, duben. Ne, duben ještě tam bude. Duben ještě tam. Březen za kam navleze? Za kam navleze. No taky depresivní, jo, taky no ale dobře, březen. Ale duben ještě tam bude. Ne, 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 ne. No.
A druhá věc je, co říkají svátky jara. Teď budou svátky jara, Velikonoce. No a slyšel jste, já ti tykám. No. No co blbno. Co blbno. To je jedno. To je daný. Ty mi vykáš. No. Já vám vykám, vy mě tykáte a děláme to tak leta. Leta. Nemůžeme to změnit? No, už jsme to zkoušeli, ale mě to dělá dobře vám vykat. Jo. No já bych měl pocit, že už všechno přestalo platit, kdybych vám tykal. Tak to ne. No. Ne, tak to si budem vykat. Ne, vy mě tykáte? Ano, já vám ano. Vykat. Aby to bylo, jak to ano. bylo. Je to tak. No. To se mi líbí tohle. Já věděl, že vám udělám radost. Jiřina Bohdalová. Thank you.